Kovatur Plus. Dobrý den, vážení diváci televize Šlágr. Dovolte mi, abych vás co nejsrdečněji přivítal a pozdravil jménem cestovní kanceláře Kovatur Plus a přivítal tady opět mého vzácného hosta, mistra Jana Přeučila. Já vám také přeji krásný, hezký dobrý den, vážení televizní diváci televize Šlágr. Dneska vás chceme společně pozvat na opravdu opravdový šlágr, jak jsme vždycky říkali, a to je velký koncert v roce 2017 u moře v Ulcinu. Velký šlágr koncert 2017. Já jsem tento koncert, který byl i loni, viděl na televizním záznamu a byl to opravdu neuvěřitelný zážitek. Myslím si, vážení přátelé, že byste si to neměli nechat ujít a určitě tuto nabídku přijmout. Velký šlágr koncert bude 12.9. v Černé hoře v Ulcinu. Kdo z vás viděl televizní záznam z této skvělé akce? Nebo kdo z vás tam byl přítomen a bude si chtít tuto akci zopakovat? Těšíme se tam na vás jménem cestovní kanceláře Kovatur Plus. Jen to zkus s Kovaturem Plus. Kovatur Plus.